Dobrý den. Vítejte u sledování týdenníku Tišnovské televize. Dnes je 10. září a společně se podíváme na zajímavé události uplynulého týdne. Starostové sedmi zakládajících měst podepsali ve čtvrtek 3. září memorandum o rozvoji spolupráce a řízení strategie rozvoje cestovního ruchu ve spojeném regionu Koruna Vysočiny. Zakládající valná hromada se konala v Bystřici nad Pernštejnem, která vznik spolku Koruna Vysočiny iniciovala. Mezi zakládajícími městy jsou kromě Bystřice nad Pernštejnem také Nové Město na Moravě, Žďár nad Sázavou, Velké Meziříčí, Velká Bíteš, Tišnov a městy s Nedvědice. Společně chtějí podporovat cestovní ruch, tím i podnikatele a vznik nových pracovních míst v této oblasti. V té destinační společnosti vidím velký význam, protože oblast cestovního ruchu z mého pohledu byla doposud na periferii zájmu orgánu města a jsem rád, že ve spojení s ostatními městy tuto společnost zakládáme a jako větší územní celek jsme schopni se lépe prosadit na trhu cestovního ruchu. Zasedání starostů se konalo od 11 hodin v konferenčním sále Centra Eden. Po krátkém představení spolku i měst se starostové přesunuli do Panského domu k podpisu zakládající listiny a slavnostnímu přípitku. Poté následovala volba předsedy a místopředsedy spolku. Těmi se stali Michal Šmarda, starosta Nového Města na Moravě, a Zdeněk Navrátil, starosta Žďáru nad Sázavou. Dále byli voleni členové výkonné a dozorčí rady, jejímž předsedou se stal místostarosta města Tišnova Tomáš Komprs. Sídlo kanceláře Koruny Vysočiny bude v Bystřici nad Pernštejnem a jeho ředitelem zvolila valná hromada Vladimíra Vechetu. Jaké úkoly čekají ve funkci nově zvoleného předsedu, nám objasnil on sám. Prvním krokem bude ve spolupráci s panem ředitelem vůbec vytvořit tu organizační kancelář, která bude zajišťovat pro jednotlivé regiony tu podporu v rámci turistického ruchu. Šmarda doufá, že konkrétní projekty pro jednotlivé regiony budou moci představit do konce tohoto roku. Také uvedl, že sama města mají své projekty a cílem společnosti bude je propojit. Výsledky činnosti spolku nebudou vidět hned, ale až po několika letech. A jak řekli starostové, důležitý je nejen první krok, ale především vytrvalost, která až časem přinese své ovoce. Rodinné centrum Studánka má letos již 11 let. Oslava studánkových narozenin se konala v pátek 4. září a byla určena především dětem a jejich rodičům. Narozeninový program začal v 16 hodin divadelním představením o Zlaté rybce v podání herců z divadla Netra Trdlo. Děti měly možnost do příběhu aktivně přispívat a zaspívat si spolu s herci písničky. Chtěl bych, aby byla na mě ta se hodná a rosto milá. Celý ten příběh začíná o tom, jestli děti ví, jak voní moře, že voní dálkou, tajemstvím, a že moře si šumí písničku o tom, že se na světě nikdo nehádá, nikomu nezávidí, ale že tuhle písničku bohužel lidi neznají a že ji nerozumí. Tak se snažíme tou pohádkou nést to, aby teda děti si nezáviděly, protože to nejcennější máme doma. Pohádku si nenechalo ujít na 40 dětí se svými rodiči a během představení se prostory studánky neustále plnily nově příchozími. Kolem páté přišlo na řadu krájení narozeninového dortu a každý malý návštěvník dostal svůj kousek. Pro děti byly dále připraveny dva skákací hrady a také tvořivé dílny, ve kterých si mohli nechat namalovat na obličeji různé motivy. Po areálu tak brzy začalo poletovat hejno pestrých motýlů a jiných tvorů. Po narozeninové oslavě se však museli dát zaměstnanci rychle do práce. Od pondělí 7. září totiž začaly ve Studánce pravidelné kroužky. Zajímalo nás, co nového letos rodinné centrum nabízí. Nově nabízíme cvičení se Zorou, se jmenuje jedna aktivita. A je to cvičení, takové zdravotní cvičení, kde lektorka a odbornice právě jako na tady tuto problematiku, tak tady bude a bude právě tu aktivitu nabízet. Pak máme v místo volné herny jeden den nabízíme volnou tělocvičnu. To jsou takové sportovní hrátky v tělocvičně pro děti. Jsme to nazvali opičárny, tady tu aktivitu. A potom ještě nabízíme němčinu pro mírně pokročilé. Nějaké tvoření připravujeme. Je toho spousta, určitě všechny zveme. Podrobnosti o kurzech a dalších činnostech rodinného centra Studánka naleznete na webových stránkách www.studanka-tisnov.cz. Nám nezbývá, než pogratulovat k narozeninám a popřát Studánce a jejím zaměstnancům mnoho štěstí do dalších let.
Naším dnešním hostem je hudební skladatel, varháník a pedagog Zdeněk Pololáník. Vítejte u nás. Děkuju. Pane Pololáníku, vy máte za sebou poměrně dlouhou úspěšnou hudební kariéru a taky poměrně rozsáhlý repertoár hudby od duchovní hudby přes nějakou tu operu až po hudbu filmovou nebo hudbu do rozhlasu. Jakým způsobem sbíráte inspiraci pro takhle rozmanitou tvorbu? O inspiraci se těžko hovoří, ale mě inspiruje všecko možné. Mě inspiruje příroda, mě inspiruje hotový film, dejme tomu, když si ho promítnu. Takže když jsem dělával třeba ty filmy v Praze, tak tam to bylo centrum hlavní, tak než jsem dojel domů, tak už jsem měl tu hudbu vlastně vymyšlenou. Doma už jsem jenom psal. Takže to je těžko říct. Vzpomínka prostě na určité obrazy, na určité momenty, které se mají hudbou ještě zdůraznit, anebo zjemnit, nebo zase nějak dopovědět, napovědět a podobně, tak ty doznívají potom prohlédnutí toho obrazu, toho úseku filmu, takže to je hudba, která prostě je na určitou inspiraci. Vlastní hudba, to mě zase inspiruje to, když si představím toho hudebníka, pro kterého píšu, většinou to bývá už jako směrováno na někoho, kdo měl zájem nebo kdo mě o hudbu požádal, anebo je to představa toho nástroje, zvuku toho nástroje. Jenom si udám určité rytmický základ a na tom, který potom stavím v té představivosti. No a taky bych řekl o té inspiraci to, že inspirace, aby se jaksi vyskytla, vyvolal člověk inspiraci, tak to chce čas. Proto mnozí skladatelé, kteří jsou, dejme tomu, zaměstnaní a dělají v hudbě třeba, ale i něco jiného, tak píšou s velkými potížemi, protože to opravdu hodina, dvě na vyvolání té inspirace není moc. Takže jsou to třeba i roky? No, roky to už je pro mě trošku moc, ale jsou lidé, kteří píšou velice dlouho, když se vezme v úvahu, že Janáček psal Pastorkyni asi těch 10 let, nebo jak jsem to slyšel, no tak po kouskách jako navazoval, protože to skladatel, že se skládá určitý úsek k druhému, teď se musí podívat zpětně na to, jak to vypadá, teď naváže ten další úsek, takže asi tak. U někoho to jde třeba rychleji a u někoho, že má třeba tu představivost okamžitou a už se k tomu třeba nevrací. Já můžu říct za sebe, tedy, že jako mám tu rychlejší představivost a že když příliš dlouho o tom uvažuji, takže potom těžko navazuji dál. No, tak. To je individuální, naprosto. Jako. Měl jste třeba nějaký hudební vzor, když jste začínal? No, já jsem velice rád poslouchal dost hudby, která mě jaksi zaujala. Tak toho autora jsem si probral tedy velmi podrobně. Já jsem třeba si vyslechl veškeré symfonie od určitého autora, neříkám od kterého, protože celkem nové je vždycky i to velmi staré, protože vlastně tím, když poprvní si člověk s něčím seznamuje, tak to může být třeba 100 let staré nebo ještě starší. A je to pro seznamování nové. Takže jsem nevyjímal, že bych to musel začínat od toho, co bylo včera nebo tedy před rokem, ale že jsem si probíral i velmi staré autory, že jsem třeba velice rád poslouchal hudbu lidovou z různých, nejenom naši, ale i různou orientální hudbu.
a podobně. Taky mě zaujalo, třeba byl jsem na festivalu moderní hudby v Darmstadtu, kde byla moderní hudba a pouze soudoba a autoři byli přítomní z různých tedy států, i ze zámoří a podobně. Ale mě na tom nejvíc zaujala sbírka orientální hudby, která tam byla na deskách, možno slyšet i získat. Tak jsem si ji potom získával, takže mám velikou jaksi zásobu tady té orientální hudby, která samozřejmě já ji kopírovat nebudu a taky by to bylo nesmyslné jako třeba dělat gamelánovou hudbu a z nějakých ostrovů a podobně. Ale jsou to inspirační momenty, které jaksi evokují nějakou jinou podobu, ale rozhodně ne jako na opis nebo na nějaké napodobování, to ne. Zase jenom inspiraci určitou. Inspirace může být taky při setkání nějakém příjemném. Inspirace může být určitý zážitek, určitá radost většinou, že? Protože někoho inspirují, dejme tomu, i různé věci, které jsou třeba smutné a sentimentální a dojem nějaký hluboký a tak. Já zase právě v těchto situacích, kdy třeba slyším, že někdo je nemocen nebo něco takového, jako, tak tohle naopak mě veškerou inspiraci zastavuje. Mě inspirují pouze věci radostné, příjemné a zážitky, jaksi, které přinášejí radost a pohodu. S tím předpokládám souvisí i ta vaše poloha té duchovní hudby? Asi ano, protože ta duchovní hudba, to je opravdu trošku odlišné, než kolikrát slýcháme, která hudba vypadá tedy jako zřadí se, jako by byla duchovní, ale ona ve skutečnosti má duchovní pouze texty. Ale jinak to je hudba, která je třeba tak, já nevím, vypadá jak trampská nějaká s těma kytarama, jak to vlastně začalo. Ona je příjemná a možná, že prostě je určitá skupina nebo mládež zvlášť, která jak si to bere jako duchovní. Mně to trošku připadá, jak si odtažité o té duchovní, i když je to jako příjemné na poslech, ale jako duchovní mi připadá, že je to trošičku někde jinde. Možná, že je to jenom prostředek pro mládež, aby se dostala později k té duchovní hudbě, kterou třeba představuje vaše tvorba. Asi to tak bude. Já tomu nebráním, já se o tom nikde jaksi nevyjadřuju raději, protože moje mínění nemusí sdílet ten nejbližší přítel. Může být úplně někde jinde, jako v mínění o hudbě, kterou slyšíme, tak dva lidi, tři lidi, každý může mít trošku jiný dojem z toho. Vás letos čeká celkem významné životní jubileum. Chystáte k této příležitosti třeba nějaký koncert nebo nějaké překvapení pro své posluchače? Nebo naopak třeba vaši přátelé chystají něco pro vás? No, koncertu bude tedy požehnaně, protože hlavně tedy varhanici, sbormistři a potom ještě různí hudebníci, zpěváci a podobně chystají koncerty, kde tedy náplň bude hlavně moje hudba. Vedle toho samozřejmě přidají něco třeba ještě jiného ze svého repertoáru, už jaksi zažité, ale moje hudba jaksi tam na každém tom koncertu zazní. Někdy tedy jako naplní téměř celý ten koncert, někdy zcela program bude věnován mým skladbám. No, jsou to většinou tedy jako ta duchovní hudba, která bude v chrámech. Potom třeba pan Pavlíca dělá na náměstí zase koncert ve Starém městě pro 1000 lidí, jak říká,
A jestli bude pěkné počasí, tak se to může podařit, protože tam má pozvané ještě jiné hudebníky, třeba jubilující. Takže pro mě to bude jisté překvapení také, s kým se tam vlastně setkám, protože já vím jenom to, co bude, jako, o co se zajímal a na čem jsme se dohodli z mé tvorby. Takže tam bude vokální skladba s orchestrem, potom klavír s orchestrem. A tam, takže bude tam hrát taky význačný klavírista Košárek. A no jinak ty ostatní koncerty budou na různých místech. Bude to v Brně samozřejmě, v Kroměříž, Olomouc. Teď nejbližší koncert je dokonce v Karviné. To jsem se dověděl až tento týden, kdy mě pořadatelé, tam je festival Varani, a už dokonce 11. ročník. Takže tam zařadili skladbu. Já tam nikoho neznám. To, jak si ta hudba už si, jak si nachází cestu sama. Žije si svým vlastním životem. Ano, tak. A nějaké koncerty nás čekají i tady v Tišnově na začátku října. Mohl byste konkrétně říct, o co půjde? Začátkem října mě velice potěšilo, tady už je, myslím, 6. ročník, ale potěšilo mě, že letos to bude zahajovat moje dcera, která se vrací ke koncertní činnosti, až ji odrostly její děti. A jaksi není potřeba, aby jaksi byla stále s nimi doma a vrací se ke koncertní činnosti. Takže tam bude mít jaksi takovou hlavní osu, jinak tam bude mít toho pořadu Varaního a jinak tam bude mít ještě svou žačku, která vyhrála soutěž s mojí skladbou, hráli velice krásně a dá se říct úplně dokonale, jsem to slyšel ze záznamu, vyhrála taky první cenu v Pardubicích to bylo. No a potom tam bude ještě moje vnučka, která taky tam bude hrát. No a ona to nazvala jaksi ten pořad od Bacha, jaksi ke mně. No. Takže tam bude taky nějaký Bach tam bude a tak s tou klasikou. A já myslím, že to vybrala celkem zajímavý pořad, jak jsem tedy jako předběžně se dověděl, co tady bude. Tak to bude ten první koncert a další koncert bude v Předklášteři, který bude zborový. No a tam vystoupí domský zbor z Petrova brněnského katedrály a bude tam zbor z Morkovic Cantus, který je velice dobrý zbor, který jaksi má tu kontinuitu už mnoho let a pravidelně zkouší, takže to jsou dobré sbory, kdy se pravidelně zkouší, nejenom třeba určitou sezónu nebo kolem Vánoc a dost, ale jako po celý rok. A tento sbor patří jako k těmto sborům, které zpívají celoročně zkouší, tak se dají dohromady a budou tam zpívat, jak jsem slyšel, tedy doufám, že tedy nebude do té doby nějaká změna, tam budou dávat premiéru mé kantáty k svaté Anežce, kterou jsem napsal na určitý podnět, že ta svatá Anežka, jak si má u nás teď velice krásný zvuk, jakoby světice objevená, i když tedy jaksi přes všecko staletí. Takže Tišnované se mají na co těšit? No, tak budu rád, když mají se na co těšit určitě a budu rád, když se jaksi budou odcházet spokojení z těch pořadů, které se tady chystají. A velice bych byl rád, protože Tišnov pokládám za svoje město a Humpolka stále stojí, kde jsem vlastně prožil první roky před první čas před narozením a dva roky po narození. Takže teď je tady spousta příbuzných, rodina celá, jaksi,
která tady žije, protože tatínek tady taky žil do určitého věku doma, jako než přišel zase do života vlastního, tak žil vlastně v Loučkách, v Horních Loučkách, do Tišnova chodil do Měšťanky, jak mě vyprávěl, a zní to Tišnov a celý okolí zní téměř pohádkově, protože určité zážitky a příběhy mě vyprávěl tatínek právě tady o tom okolí, a jezdím sem velice rád. Tak jsem rád, že tedy ten festival tady vznikl, že trvá, a doufám, že budeme přinášet ještě další hudební překvapení, nejenom z mé hudby, ale i z mé hudby. Budu se snažit teď, jak si ještě, myslím, že ještě, jak si ta inspirace stále trvá u mě, a i když, jak si jsem dosáhl určitého jubilea, určitého věku, takže se těším, že budu dál komponovat a každý rok přinášet něco nového. A to určitě, jak si bude i pro Tišnov novinka, a tyto premiéry budou jednou zaznamenány, jako že prostě zazněly poprvé v mém Tišnově. Pane Poláníku, děkuji za váš čas. Děkuji, že jste přišel k nám do Tišnovské televize, a za celou redakci vám přeji všechno nejlepší k vašemu jubileu. Ať se vám daří, hodně zdraví a mnoho inspirace do dalších let. Děkuji vám pěkně za přání. Ať se tak stane. Autoklub Tišnov společně s veteránkár klubem Čebín, městem Tišnovem, městysem Lomnice a sborem dobrovolných hasičů v Lomnici pořádal v sobotu 5. září již 15. ročník přehlídky elegance historických vozidel. Již od 7. hodiny ráno se na Tišnovském náměstí Míru začali sjíždět první účastníci letošní přehlídky elegance. Prostranství se velmi rychle plnilo vozidly i návštěvníky a kolem 9. hodiny se již málem nedalo projít. Tak veliký zájem o tuto akci byl. Bylo přihlášené asi kolem 130 aut a přes 50 motorek a plus tomu takový ten kostitřas, to kolo, ty kočárek, no prostě to, co k tomu retru patří, k těm 30. letům a tehdy, ten motorismus začíná. Všechna přistavená vozidla mohli návštěvníci obdivovat a popřípadě pobesedovat s jejich majiteli zhruba do 10:30. Pak se téměř 200 přihlášených začalo pomaličku řadit a s panilou jízdou se postupně přesunovali na náměstí do Lomnice, kde se rozprostřeli po celém vyhrazeném prostoru a poskytli tak místním i okolním návštěvníkům možnost dokonalé prohlídky. Jako v předcházejícím ročníku se účastníci přihlašovali do tří kategorií. Historická vozidla, historické motocykly a ostatní retrovozidla, jako kočárky, kola a podobně. Podmínkou pro přijetí na přehlídku pak byl rok výroby 1985 a starší. I letos přijela velká spousta již opravdu historických elegánů z celé republiky a podařilo se překonat i rekord z loňského roku. Tehdy nejstarším automobilem byl Ford T z roku 1920. To auto za mnou, to je velice zajímavý exponát. To vyráběl Ford ve Francii tenkrát a je to z roku 1911, čili tomu auto je už přes 100 let. A přijelo z Telče. Z Lomnice se vozidla ještě jednou vrátila do Tišnova. Tentokrát se sjela do areálu za Červeným mlýnem, kde pokračoval odpolední a večerní program. I 15. ročník přehlídky elegance historických vozidel se vydařil. Bylo i hezké počasí, takže pořadatelé z Tišnovského autoklubu si zároveň nadělili důstojný dárek k narozeninám. Letos slaví autoklub Tišnov 85 let od svého založení. Předposlední letošní výstava, kterou si můžete prohlédnout v Lomnické synagoze, byla zahájena vernisáží v sobotu 5. září. Výstava má název Ve znamení tří deklarací s podtitulkem Šlechta v letech nacistického ohrožení československého státu. Uspořádal ji městys Lomnice ve spolupráci s Ústavem pro studium totalitních režimů.
Je to výstava, která se snaží připomenout velmi důležitý a zásadní akt, který proběhl ve třech etapách v krizových letech 1938 až 1939, kdy se skupina česky smýšlejících aristokratů vydala na hrad, aby vyjádřila podporu československému státu, jednak v okamžiku, kdy byl na hradě prezident Eduard Beneš a následně po jeho abdikaci v období takzvané druhé republiky a následně také po okupaci zbytků Československa po 15. březnu 1939. Šlo o skupinu velmi vlivných velkostatkářů, kteří byli smýšlením Češi, kteří se snažili distancovat od vlastně takových radikálních proněmeckých názorů části té aristokratické elity, kteří tvořili jejich blízký je příbuzné. A vlastně byla to taková zvláštní situace, kdy se lidé, kteří sice měli původ z nejrůznějších částí Evropy, byli to původně třeba Francouzi, Italové, Němci, vlastně přihlásili naprosto vědomě k tradici toho národního hnutí a svrchovanosti českého státu. Výstava je koncipována do dvou částí. Jedna část se věnuje problematice postavení šlechty v souvislostech společenského vývoje v letech 1938 až 1945. Druhá část se zaměřuje na životní příběhy a osudy členů šlechtické delegace ze září roku 1938 u prezidenta Beneše. Na konkrétních životních příbězích je pak i demonstrováno, jaké neblahé důsledky mělo přihlášení se k češství pro jednotlivé šlechtické osobnosti i pro jejich rodiny. Shromáždit tyto historické materiály nebylo jednoduché. Autoři tady této výstavy čerpali materiály zejména z rodinných archivů a následně potom ze státních archivů, které přirozeně řešily situaci těch aristokratů potom po válečném období, kdy se hodnotila jejich loajalita vůči československému státu a přirozeně jejich postoje právě v těch krizových letech byly klíčové pro další směřování těchto rodů na území Československa. Výstavu ve znamení tří deklarací si v Lomnické synagoze můžete prohlédnout ještě v sobotu 12. a v neděli 13. září v době od 13 do 17 hodin. To je z dnešního týdeníku vše. Příště se na vás bude těšit Eva Nováčková s várkou těch nejnovějších tišnovských zpráv. Na viděnou.